Taekwondo magazín 2019 pokračuje druhým dílem. Tentokrát vám představíme školu Taekwondo ITF Sila Kolín. Nechyběli jsme na druhém ročníku mistrovství České republiky KUP pro barevné pásky, které se uskutečnilo v moderní ostravské hale. A o své kariéře nám poví Radka Hejdušková, jedna z prvních českých reprezentantek a mistryň světa. Máte se na co těšit, sledujte Taekwondo magazín.